Zvadnu. Vidíš, pomalu začíná svítat. Zase jsi mě zhodil ten cylinder, nejmi to. Hledíš k vejškám někam. No, ale nech to. Nepomil zase ničení. Počkej. Je to proto, pánové, že jste dosud ještě nepotkali Víru. Já ji potkal. A je to moje štěstí. Veliké štěstí. Tak, to je dobře, Tomsi. Drž si ji, chraň si ji a nepouštěj. Ale taky nepřipouštěj. A pozor na pantofel. No, a kdyby se ti náhodou někdy zase sklo po svobodě, tak je ti to stejně málo platný. Počkej. Pojď sem. Pane, buďte si šťastný domov. Doma šťastný. Dej mu to všecko. Šťastný domov. A ty si jdi. Šťastný domov. Běž. Tuko. Nech jet ti tento titul přeznamenáním tvého budoucího blátoci. Šťastný domov. Šťastný domov. Šťastný domov pro paní a služky. Já už budu muset pomalu jít, drahoušku. Tvoje polovička už odchází. Mně se hezky pocítí. Drahoušku. Ale no tak, vždyť mě překáží. Já musím ve šťastném domově vybrat se dnes. Uvaž. Co to chcete, Mařka? Mařka. Už je zase? No. Počkej. No. Tak. Ve šťastném domově tak nepřeberně možnosti. Drahoušku, já se domnívám, že pro začátek by bylo dobré něco jednoduššího, nemyslíš? Pa? Dopoledne bylo nekonečné, jak jsem se nemohl dočkat. Prosím, Mařka. Celé dopoledne jsem vařila. Recepty jsem našla v nových předpisech z minulého čísla. Nedívat. Dívám. Tak, dnes máme řízky skopové, z hovězího napodobené, plněné napodobenou pikantní vlašskou zeleninovou zavařeninou. Dobrou chuť, miláčku. Dobrou chuť, drahoušku. Jak se to... Normálně.
No. Astičko. Podívej se, co pak ti páneček přinesl. No? Nechutná? Páska. Račte být ženat? Ano? Dovolíte, abych vám dal dobrou radu? Nečtěte to. Zahoďte to. Nedávejte to číst své paní. Zachraňte se. Prosím. Nezlobte se, ale já... Promiňte. Jmenuji se doktor Léger. A býval jsem naším konzulem v Solunu. Pardon. Ano, pane, býval. Dokud ovšem nedostal se tento vámi čtený list též do soudu. Tedy, pane, před 2 lety dostal jsem diplomatickou poštou jakousi petici, dal bych si taky koněk, prosím. Podepsanou 150 předplatitelkami šťastného domova, abych se u turecké vlády přimluvil, ať umožní tureckým ženám číst šťastný domov. Zároveň přišlo několik čísel na ukázku. Mají za to, že se jedná o obvyklé neškodné dámské čtení. Daroval jsem jeden výtisk své sekretářce. Několika dámám z přátelených rodin. A něco jsem vzal domů. Pane, já vás zapřísahám. Varuji. Ještě téhož večera má žena polévala ložní prádlo červeným vínem, pak je máčela v kyselém mléce, aby vyzkoušela, co jí šťastný domov poradil. Adam, prosím, děkuji. Na zdraví. Vyvařila kartáčky na zuby, aby jí déle vydrželi. Naši bílou javorovou ložnici vyleštila kafrovým olejem. Takže úplně zčarnala. Dám si ještě jeden. Ale to není všechno, pane. Naše stará dobrá hospodyně nakoupila stěhovacích beden a začala sama vyrábět nábytek. Do kuchyně natáhla kopec hlíny a plácala z ní talíře. Obě začaly strašně šetřit. Krmí mě, pane, jen kousky syrových brambor, děkuji, a odvarem ze sena. Každou na mě takto upírsky ušetřenou korunu posílali ovšem do redakce šťastný domov. Abych měl přece jen tu tam teplou stravu, vodila mě manželka po návštěvách, vždy kolem poledne. Náš společenský život velmi utrpěl. A když v jedné domácnosti přistihli mou ženu, jak ukradla ze spíže kotletky, ustal docela. V mém postavení, pane, na zdraví. Dál. Moje sekretářka, a už jste viděl, tedy moje sekretářka přestala být mou sekretářkou a pracovala výhradně pro šťastný domov.
ukradla, pane Story, z mé kanceláře a v pracovní době z nich našila tucet dětských kalhotek, které pak zaslala redakci Šťastného domova s prosbou, aby byly dány těm hodným hošíkům, kteří svým vlivem přimějí otce, aby matinkám předplatil Šťastný domov. Potom časopis vyhlásil soutěž o nejkrásnější báseň o Šťastném domově a události dostali rychlý spád. Hlavní cenu, 50 litrů petroleje, vyhrála moje sekretářka, a tu už jste viděla. A poté, co jej stáčela ze sudu do litrových lahví, aby nezištně podělila skromné turecké ženy, a konzulát vyhořel, musel jsem Solun opustit. Na zdraví. A co? Promiňte, pane doktore, kde račte pracovat nyní? V Praze? Já jaksi na přání mé paní, ale už jsem si zvyknul. Pracuji v redakci Šťastného domova. Ovšem jako šéf rubriky Naše právní poradna. Jakže? Promiňte, já jsem, pane doktore, jaksi... O Šťastný domov. Nás pod ochranu svojí ven. Jak matka dítě v loktech chová. Vždy znova. Buď lásky Šťastným domovem. Poručím se. Čekám na tebe. Představ si to, že jsem se ve Šťastném domově dočetla, že šetrná hospodyňka si může úplně sama zhotovit postel pro služku. Když jsi odešel do práce, tak jsem prodala služčinu postel a nakoupila jsem si tadyhle ty všechny bedny a nářadí. No, drahoušku, promiň, ale já se domnívám, že tím si vůbec nic neušetřila. Přece to bys musela... Ty jsi muž. Teď už to vím. Ty jsi muž! Celé folianty trestní vypravují o strašných zločinech a mravní bídě mužů. Žena vzdělaná, inteligentní, s mravní silou není nikdy tak bídná jako muž. A přece je to muž, který si zosobuje právo být neomezeným vládcem světa. Jeho švůli, ač nespravedlivé, se musíme podrobit. Teď ty, volí mě ruka. Prosím, promiň, drahušku, nevěděl. Muži neumíte vůbec nic jiného, než nás zužovat. A v naší ušlechtilé snaze vás k sobě trošinku mravně povznést, nám zabraňovat. Kde je zákon, který by nás ochránil? Kde mám zastání? Co? Kde? Nikde. Kdybych byla sama, volila bych raději smrt. Věř mi to, raději smrt, než takovýhle život. Ale pomyšlení na ty ubohé děti mě brání. Ale miláčku, miláčku, ty přece nemáš žádné děti. Ale to jedno, na tom nezáleží. Co ti je do toho? Ty jsi mi tak poplet. Když dovolíš. Připravila jsem ti večeři. Kaš. Spařených otrub. Způsobuje odolnost proti zimnici. Ano. U Indiánů. Yeah. Doporučí jedna čtenářka, víš? Misionářka po... Jedna vdova po misionáři, ne misionářka, ta ji zavedla v Americe. No, to je jedno. No až ji smíš, tak si půjdeme hned lehnout. Abychom mohli hned brzo vstávat. Já jsem se dočetla totiž, že nejlíp se duševně pracuje od 3 hodin od rána. Správně. Šťastný domov vypisuje cenu 30 druhů semen pro zeleninu a 20 druhů semen pro květiny. Pro tu odběratelku, která myslí nejlepší recept na zužitkování zbytků kapou
a slepic. Ale, Miláčku, nač by nám byla semena? Snad, aby se tolik neunavovala, ne? Já se domnívám, že pěstovat zeleninu v činžáku není možné, nebo si myslíš, že je to možné? Drahoušku? Ale v tom já nevidím vůbec žádný problém, ty můj hlupáčku. My odběratelky pracujeme rádi jedna proti dvou. Hned zítra pošlu do listárné redakce dotaz, zda pěstování zeleniny v činžáku ze semen je možné. Ha, milý mužičku, máš-li mě rád, nech pokličky na hrcích stát. My ženy, víš, na rozdíl od vás mužů, my ženy si rádi sdělíme tajemství úspěchu. Děkuji, miláčku. Při zvelebování duší a příbytku. A proto mě musíš pomoct tím receptem. Dobrou chuť. Na noc si vezmeš tu pruhovanou vestu. Ano, miláčku. Anglický filozof a myslitel Herbert Spencer spával ve vestě. Kdo to napsal? Aha, Olga Fastrová, správná míra otužení. Miláčku, to se vůbec nedá jíst. Jak skončil misionářský manžel té mecenášky Indiánů? Nedělej si ze mě legraci, jes a vnímej, co ti říkám. Dobře. Já bych si chtěla vyrobit prkénko na salám. A potom ještě něco, ale já se to stydím říct. Můžu? Můžu. Já už chtěla zavíst jednu věc. Domáckou výrobu, špejlí a párátek ve velké. Co ti je? Ty se tváříš tak divně. Tobě je zle? Ano, tobě se udělalo zle, protože nejsi ještě zvyklý na naši vydatnou stravu. Já ti něco přinesu a to ti pomůže. Likér šťastného domu. Sama jsem ho vyrobila. Na. Ten ti pomůže. Prosím tě, netvář se pořád tak hloupě, strašně. Pí. Já ti řeknu, jak jsem ho vyrobila. Ano, chceš? To ti je strašně jednoduchý. To se vezme ze mě žluč a přelije se. Ne, vaří se v černé kávě, potom se to přelije přes listy levandule a sušené hříbečky. Pak se to vaří asi tak hodinku jenom, víš? Na každý litr musíš dát tak 1 gram čistěné sody a šťávu z 8 vymáčkaných citronů. To se potom ještě vaří. Tak pí, ty vůbec nepiješ, napij se trošinku ještě. Potom se dá na litr tohohle rýbám, se dá litr rumu. To ti je strašně dobrý. Potom se to osolí a je to hotový. Strašně dobrý. Znamenitý, víš? Mm-hmm. Já bych to plavo od rána do večera. Uvidíš, jak se ti potom uleví. No, když vypadáš líp. Maška. Maška, budeme pracovat. No, do práce, do práce. Je to tu dobré? Ne. Tady. Je, miláček mi odešel. Neprasklí ti šle? Nevím. Jestli ti praskli, tak já ti ušiju nové. Z té pruhované vesty. A nebo z koberce, ty budou pevnější. Ostatní vestu bych ti z koberce mohla ušít taky. Anelko! Kde jsi se tu vzal? Anelko. Anelko. Do tenkých rabicových stěn nesmějí se zatloukati tlusté skoby. Co si to udělal? A stodí. Běž, ty můžeš, kastičko. Co to bude za život, když místo po mém boku budeš vězet v rabicce? Prosím tě, uvědom si to, že máš povinnost k sobě, k rodině, ke světu. Největší štěstí života jsou děti. Ale Adelko, teď my přece nemáme žádné děti. Ale já jsem se zrovna chystala připravit se k mateřství. A to jak po stránce zdravomědne, tak i jichovné. Sobče. Může. Nevím. Co budu dělat? Mám zavolat hasiče?
Ráno bývá moudřejší večera. Já si jdu lehnout. Dobrou noc, Adélko. A ty ne, aby si spal. Musíš vymyslet ty kapouny. Adélko, prosím tě, otři mi sklíčko. No. Děkuji. A... Chceš si něco číst? Tady máš. Šťastný dom. Co je, Mařka? Co je? Jděte spát. Nával. Krve v hlavě. Při smíchu a rozčilení je úkaz zcela přirozený a nic chorobného. Prostá rada. Nesmějte se a nerozčilujte se zbytečně. Pomíne příčina. Nával. Do hlavy. Paní Telopachová, už jste dnes četla Náš šťastný dom? Jistě, má zlatá. Spěchám k hokyni pro tvar. Doprodala, milá zlatá, doprodala. Vždyť je to taky senzace, vidíte, umývat okna tvarohem. No, zprvu mi to přišlo trochu vulgární, ale člověk má zkusit všechno. No, už nákupu? Ale ne, vyhrála jsem váhy. Byla jsem si pro ně v redakci. V redakci? Pán Stuně? Ozývá se od vás takové tiché sténání? Ne, nestuně, to bude zřejmě služka. Pojedla včera nakládané dýně. Naschledanou. Já to nechci. Kde jsou dobré zprávy? Pomoc už je na blízku. Vaška, sesty. Drahoušku, uplynula velmi dlouhá doba od chvíle, kdy jsi odešla. Hned se o tebe postarám, ty můj chudoučku malinký. Vidíš, už je to dobrý. Budeš na mě hrdý. Vyhrála jsem první cenu za vynalezení čaje šťastného domova. A to tady ty elegantní kuchyňské váhy. Takže máme už troje. Jedny se v budoucnu chystám dát ten odběratelce, která vymyslí nejlepší recept na bramborové lívance. A druhé bych ráda věnovala misionářské stanici v Africe. Máme už troje. Čaj způsobil takovou senzaci. A pijí ho všude tam, kde chtějí ušetřit peníze za snídani. Oh, každé rodině snad mají fuksie za oknem, a tak můj čaj se skládá z fuksiového listí a z obyčejného sena, které si každý může utrhnout. Drahoušku, ale já... Z kolem jedoucího vozu se senem, aby měl štěstí a snídani. Kvůli chuti přidává se tymián nebo bobkový list z kořice. Ohřebíče! Cukru, se ladí se melasou. Slyšíš mě? Je to velice výživné a je to strašně dobré na krevní oběd. Ty jsi něco říkal? Ano, Adélko, ale já. Ty pořád myslíš jenom na sebe. Jestli pak víš, proč eskimáské ženy nepláčou? Nevím. Nevíš. Kdyby si četl minulé číslo, tak bys to věděl. Oč šťastnější je eskimácká žena oproti nám. Ta totiž ví, že si nevzala žádného pána tvorstva. Ach, kéž bychom to i u nás v Čechách už konečně věděli. A teď budeme pojídat led. Led na lačný žaludek je jediný prostředek na udržení veselé mysli po celý den. Maška!
Maška, eskimácké ženy pojídají každý den led na lační žaludek a svého manžela potom přesvědčují nikoli slzami, ale důvody. Tak. A ještě jsem ti, miláčku, chtěla říct, že... Věřil by si, že výborně vyčistíš okna tvarohem? Nevěřil, máš pravdu. Já bych tomu taky nevěřila, kdyby to nenapsal Šťastný domov. Ale píše. Mášku. Ano. Mě to vlastně zima. Je tady špatně, já tady nemůžu vydržet. Ujomičku, Míško. Pomůže. Kdo? Kdo pomůže? Nešťastný domov. Dámy v redakci, kde jsem, jak si jistě uhodl, byla, mi řekli, představ si, že uspořádají fantastickou anketu na téma, jak odstranit zaražené předměty z rabicových stěn. Já jsem jim, miláčku, to nevadí, už si cucala. Já jsem jim to brůšku neřekla, že si tam zapad, ty víš. Oni by si mysleli, že jsi byl opilý. Já jsem jim, nezlobíš se na mě, já jsem jim řekla, že tam zapadla tchýně. Když u nás byla na návštěvě. A víš, co mě řekli dámy? Víš, co mě řekli dámy? Že mladá žena má i za cenu sebezapření udržovat dobré styky s manželovými příbuznými, jmenovitě s manželovou matkou. A když je manželová matka zaražena do rabicky... Matka je také v rabičce? Ano, podívej se na ní. Tak má být s největší šetrností vyňata. Adélko, opatrně. Ano, miláčku. Tak sundáme brýličky. Ano. A nedívej se. Ne, já stejně nic nevidím, Adélko. Za chvilku to bude hotové, neboj. Kde mám kladivo? Pod bradou. Je. Tak jedu. Nic se neboj, miláčku. Ne. To je práce. To je krásná práce. Konečně. Pracuj. A boda. Opatrně, Adélko, opatrně. Miláčku, to je taková krása, škoda, že to nevidíš. Adélko. Už to bude. Adélko. Nic neslyším, Adélko. Já ti dám. To neříkám tobě. Ano. Polez. Já nemůžu. Aha. Držíš mě palce? Ano, držím. Jde to, Adélko? No, výborně to jde. Cítíš se dobře? Já už se vůbec necítím, Adélko. Vydrž, Miško, vydrž. Teď něco cítím. Ano? Tak, miláčku, šťastný domov tě zachránil. Prosím tě, dej pozor, ať to nepoškodíš ten krusk. Mohl bys ještě k něčemu hodit. Dej na to pozor, ať to nepoškodíš. Ano? Je teď mě napadá, co by to mohlo být. To by mohla být užitečná pomůcka pro matky, které mají strach o své děti při koupání. Ty jsi už nemehlo! Ty nemehlo, ty jsi pokazil záchranný pán!
Pokazil se záchranný pás. Jo, to nemůžu, Adelku. Pokazil se sám. Co tak sedíš? Nic neděláš. Prosím tě, proč nevezmeš péro do ruky a nenapíšeš něco? Proč nenapíšeš redakci? Dopis. Aby každý věděl, jak je možno dostat se z rabicky. Co když to někdo si to přečte? Co když se někdo dostane do podobné situace? Čtenářky, tisíce a tisíce čtenářek. No. Proč něco neuděláš? No, proč já nevezmu péro do ruky a napíšu do redakce, aby všichni věděli, jak se v podobných případech. Proč? Protože já bych si potřeboval, Adelko, spíš lehnout. Já jsem tak unavený, mě všecko bolí. Všecko mě bolí, Adelko. Představovala jsem si, jak spolu budeme šťastní. Když duch šťastného domova nás bude neustále udržovat v lásky plném obětí. Mnohým tak zbudoval štěstí od základu, jenomže to nesměli být takový vrtáci, jako seš ty. Ty neustále jednáš proti intencím šťastného domova. Odmítáš pít petržel v mléce, ačkoliv je to tak dobré na vypadávání vlasů. Nechceš si mazat chleba melasou. Odmítáš ochutnat plynový lektvar, ačkoliv je tak výživný. Ty neustále pohrdáš celou armádou žen, která jedná pro tvoje dobro. Svojí vlastní ženou pohrdáš, která neustále pracuje s velkým sebezapřením. Prosím tě, ty snad nejsi úplně příčetný. No, Adelko. Ano. Ty určitě nejseš úplně příčetný. Protože kdo jiný než blázen a pomatenec, prosím tě, skočí do rabicové stěny. Psal. Podívej se, Adelko, a donesu to tam sám do redakce Šťastného domova. Nač to máme svěřovat poště, že já budu, Adelko, rychlý blázen a pomatený. No, vyblázni jazyk. Rychlejší jazyk než celá pošta. Trochu salmiakové soli, aby se mi cestou nenastydnul. A ochrání ti to taky proti vzteklým psům. Ano.
Ty žaludy rozhodně nesmí být přepraženy. Píše dále, že poměr má být 0,5 kg pražených žaludů na 50 litrů vody. A tu. Došla jsem k názoru, že lze mateřské mléko s úspěchem nahradit praženými žaludy. Viděla jsem nedávno odstavovat podsvinče, které se z chutí pustilo do žaludů mu předložených a zjistila jsem, že odvar z těchto ani člověku neuškodí, neboť vypila jsem na noc 4 koflíky silného zhuštěného odvaru. Ráno probudila jsem se svěží a tu myslím, že odvar působil by blahodárně též na kostru nemluvněte, neboť žaludy, jak známo, obsahují 3 slovinu. Působím již 40 let jako učitelka a dávno bylo mým přáním, abych měla děti. Ale osud bohužel určil mě k dráze, jež je spojena v celibátu. Co? Ano. Jsem však již delší dobu literárně činná na poli výchovy nemluvně. Paznechtová. Jímavý dopis. Však naše učitelstvo vždycky stálo v čele našich osvětových snah. Kolik zkušeností, cenných zkušeností nám bezplatně předalo. Prosím vás, Bohumilo, ochutnejte tady ten kopřivový rosol, než úplně stuhne. Ještě na to nalijeme chaluhovou omáčku a vyřeknete, jak je to chutnější. Když to nebude vůbec k jídlu, hodí se to znamenitě na odmáčení vylitých pokrmů připečených na plotně, jak jsem právě vyzkoušela. A nebo jako lék proti otokům nebo omrzlinám, jak dodává pisatel. A na to najmeme nějakého omrzlého externistu. Ale tady čtu nějaké návody, jak zužitkovat staré klobouky na podložky na květináči. Ale to se k nám místo jistě dostalo nedopatřením. To patří do sekce všeliké drobné praktiky, ne? Tohle nám rozdělovna včera provedla taky. Chvíli jsem myslela, že máme vyvářet magnézium s rýžovou slámou, pak se ukázalo, že jde o založení nové žumpy v zahradě. Aha, tady je ten zajímavý list. List morušový, drobně protlučený slněným olejem a s mlékem smíchaný, pomáhá, aby na spáleném místě nové vlasy narostly. Proti horkým uším a očím doporučuje 60letý v koupání novorozeňat v sílících odvarech zkušený respicient finanční stráže ze Šumavy. Šumava je Šumava. Prosím, paní šéfredaktorka přítomna. Už na vás netrpělivě čekáme, pane Varmuže. Ne, Varmuže, ne, prosím. Vy jste se nám ohlásil telegramem až z východního Slovenska, že? Ne. A slíbil osobně dodat projekt dětského skládacího hygienického kočárku ze sudu od petroleje. Ne. Již jsme jej avizovali v našem listě. A podle ohlasu čtenářek jeví se váš objev pro lidstvo epochálně skvělým, pane Varmuže. Mé poslání je poněkud jiného charakteru. Zde, paní redaktorko. Slečna, prosím. Promiňte. Promiňte. Právě jsem dokončila spisek s názvem 10 přikázání domácího krbu. Zde, prosím. Děkuji. Čtěte. A dejte číst i jiný. Vaďte se mnou k paní šéfredaktorce, prosím. Přejete si? Pardon, jmenuji se Toms a jsem manžel paní Adély Tomsové. Ale to mě buďte upřímně. Vítán, drahý pane Tomsi. Jste jistě ten nejšťastnější z manželů, protože vaše drahá paní naše Adéla, čili, jak my ji říkáme, Věra Podhradešínská Krumholcová, tedy naše Adéla, je naší nejupřímnější přítelkyní. V každém čísle našeho časopisu naleznou naši čtenáři od ní spoustu pokynů týkajících se šťastného domova a kuchyně. Ona
Ona nám také založila ušlechtilou nadaci ve prospěch schudlých předplatitelek šťastného domova. A právě teď bude v jejich prospěch prodána vaše jídelna, jak zajisté víte. Ale posaďte se, šťastný muži. Promiňte. Prosím. Dovolíte? Samozřejmě. Děkuji. S dovolením. Jste zajisté velice šťastný muž. Protože při každé návštěvě vypráví nám naše Věra, tedy i naše Věra, ale vaše Adéla, jak pomalu pro vás zakládá útulné hnízdečko dle pokynu našeho časopisu, vytvořené prací jejich rukou. Hmm. Aha, vidíte ty její zlaté ruce, že? No, ty její zlaté ruce. Hmm. Více mi nemáte co říci, madam, že? Ne, prosím, seďte, milý pane Tomsi. Mám toho ještě tolik na srdci. Vy také, drahý pane, můžete podporovat náš šťastný domov? Staňte se jeho propagátorem, vždy a všude. Buďte naším předním bojovníkem a žádejte náš šťastný domov ve všech kavárnách a restauracích, aby kouzlo, kterého vy tak splna využíváte, rozšířilo se na všechny muže. Jeho... Prosím? Promiňte, já jaksi... Přinesl jsem příspěvek do ankety. Prosím. Aha, to je od vás opravdu... Ale to je zajímavé. Rabicovou stěnu naťukat a potom vystřihnout. No to je ovšem řešení. No to bude zajímat všechny moje kolegyně. To je báječný nápad. Báječný. Zde prosím, madam, jak račte vidět. Je revolver. Ano. To je asi to překvapení, o kterém vaše paní posledně hovořila, že ho pošle jako druhou cenu pro naší anketu, kterou právě chystáme. Večeře pro šestičlennou rodinu za 16 haléřů. To je od ní opravdu velice milé, velice, abyste byli opravdu velice laskav, že jste to přinesl. A propos, drahý pane Tomasi, prosím, nemyslíte, že by bylo mnohem vhodnější, kdybyste si vázal kravatu trochu jinak? Myslíte? Myslím, ano, takhle. Takhle, no. Nebo takhle. Je také zbytečné, říkám to všem manželkám šťastného domova, abyste si kravaty kupoval u všelijakých nezodpovědných firem. Když i kravatu si můžete zhotovit šťastně sám dle našeho návodu a ještě tak zužitkujete zbytky podolku a spodníček. Jak to máte s manžetovými knoflíky, co? Já nevím. Každé. No prosím, manžetové knoflíky si můžete také zhotovit šťastně sám. Já vám poradím. Když rozžíkáte zbytky pijavého papíru na kaši a potom to dlouho močíte v silném roztoku sádrovém a nezapomeňte na dobré zacházení s košťatem. Ne, správně. Dlouho močit v silném roztoku sádrovém, nezapomenout na košťata, to nesmíme. A nesmíme také zapomenout na to, že zajíce můžeme konzervovat v denaturovaném lihu po celá desetiletí a ještě nám poslouží jako podpalovač. Pane Tomsi, to jste mi udělal opravdu strašnou radost, protože s tou rabicovou stěnou je to nápad, kterého nikdo z nás nepoužil a nikdo tam nevyslal. Dámy, oznamuji vám radostnou zprávu, že problém rabicové stěny je vyřešen. Vyřešil ho zde pan Toms. Ale to je přece pan Varmuže. Ale ne, to je pan Toms, no, řekněte, jak se jmenujete. Varmuže. Aha, vy používáte také pseudonymu. Pojďte, musíme ho ukázat všem našim kuchařům. My vám ho ukážeme, jak vám ještě dojdeme naši manžela naší Věry Forhavraneši se Kruholcové. Děcka odstráníte, roztlučíte chrousty do moučky a přidáte do kaše. A po vylečení dítěte přidáte do prášku trochu popela. A máte nejskvělejší prostředek vyčištění nožů a to prakticky zadarmo. Zase nám prosím vás 15 adresní známky. Navíc teď do malského buku, jestli slučete sám z krabiček od doutníku. Bude to stylové? Skvrny, podřevěky. Nevidím, věšácích odstraníte kyselinou vinou. Bylo by zajímavé zjistit, jak se dají využívat norské kuchařské knihy za našich podmínek. No, to bylo cipulantů v cených domácnosti. A pak je ještě daleko zajímavější léčba horkým petrolejem. Ano, jeho právně plní ti peřiny. Bílý hřebínek se zahnědlým okrajem u kohoutka. Za ženskou kapelu. Hurá! Hurá! Hurá!
nemohu. Jsi krásné stodánky na housky. Vy také, sestro. Jako bych byla jedna z vás. A medové potíže lublaňské vznikly v roce 1893, když naše přítelky, jakože na půjčová, vynalezla pomádu. Pomádu ze starých porotví. Pozor, dámy, sestry, sestry, vyfašme se, pojďte. Prosím tě. Co pak? Nemohla bys ušít z toho mého černého kabátu? Vědí, Mařka, jak jsem ho tak rád nosil. Nějakou šikovnou přikrývku na klavír? Oh, ale děti hlupáčko, že přece klavír jsme věnovali šťastnému domovu. Já musím vyrobit nový. Už jsem objednala nějaký staletý lípy na Šumavě. Pustí to, Mařka. Pustí nebo nepustí. Milostivá paní, vemte kus prkna a 4 krabičky od doutníku, stlučte to dohromady a dostanete otoman. Přeji vám příjemnou dobrou chuť. Slečna promine. Promiňte, pane, uděláte velmi dobře, když si sirky budete vyrábět sám. Za tím účelem rozřešte nohy od stolu na malá dřívka, koupíte síru, necháte rozpustit, ta dřívka v té síře namočíte a až vychladnou, tak potom je namočíte znovu ve fosforu. Fosfor dostanete u každého drogisty. Ovšem na průkaz, že máte právo k hubení hrabošů jedna. Buďte zdrav, pane. Velice mě těší. Dovolíte, prosím pěkně, směl bych si přisednout. Děkuji. Do divadla
chodíme za požitkem, jejíž z velké části vnímáme sluchem. V tom případě ovšem musíme mít klid. Cítíme-li však potřebu, tu je rázem poklidu. A potom nemůžeme vnímat uchem, že? V takovém případě, dámy, prosím pěkně, konejte potřebu předem, ano? Abyste nemuseli vycházet. Zajisté rozumíte? Já vám přeji příjemnou, dobrou chuť. Velice mě těšilo. Velice. Velice. Dovolíte. Přátelé, zajisté chcete být dokonale šťastní. V tom případě ovšem musíte zužitkovat veškeré odpadky z kapouna. Přátelé, kupte si laný, že? Ze zbytků s nimi dostanete vynikající paštiku. Vynikající. A za ušetřené peníze koupíte deštník a pořídíte levné pánské kravaty. No a ze zbytků drátu upletete košíčky na housky. No a vidíte, zbylo nám peří z kapouna. A to peří přivážeme k té hůlce od toho deštníku a máme krásné, vkusné oprašovadlo na nábytek, dámy. Budete šťastní, věřte mi. Moc mě těšilo. Dobrou noc. Jakž takž? Tak co se to tady děje, pane? Jistě. Chlapče, chlapče. Věnujete-li každý rok jedno péro ze svého chocholu? Tak potom manželka za necelých 5 let bude mít krásnou ozdobu na zimní klobouk. Šavle. Z šavle ovšem můžete po domácku krásně udělat kruhadlo na zelí. Pi. A z pouzdra na pistoli uděláte vkusnou taštičku na cigára. To víte, pane, že to všechno udělám. Správně, mladý. Jen pojďte klidně se mnou. Já si na to budu muset vzít dovolenou. Jistě, ale ani o dovolené nesmíme zahálet, mladý muži. Nazbíráme husích per, opereme je v lihu a co získáme? Získáme lacní vějíř. Jistě, tak buďte zdraví, dámy a pánové. Pane komisaři, musíte si koupit šťastný domov a udělat z policejního komisařství útulné doupátko. Strážníci si mohou pryčny zhotovovat sami. Rozštípejte psací stoly, uvidíte, že to půjde. Když někoho zavřete, dejte mu pilku. Ať vyřezává své manželce k Vánocům cukřenku. Víte, kde najdete nejkrásnější vzorky? Ve šťastném domově. Pane komisaři, ozdobte si svoje záchodky. Ověnčete je gloriolou. Uvidíte, že kouzlo rodinného štěstí se vrátí i do těch nejzastrčenějších policejních komisarství. Je. Krabice od doutníku. Au! Kolik máme světových stran? 4, chlapče.
Do všech čtyř světových stran rozlétají se výtisky šťastného domova, aby tam zapustili svoje řapíky. Dobrý den. Je, Drahoušku, ty jsi tady? Byl jsi zvolen do komise? Chtěle jste být paní Tomsová. Ovšem, už mi to čekáte. No to je nádherné. Pánové, dovolte mi, abych se představila. Jsem členka komise pro pořádání ankety, jak odstranit zaražené předměty z ravicových stěn. Uklidněte se, milostivá, váš manžel se určitě zdraví, jenom si potřebuje poněkud odpočinout, nejlépe v nějakém příjemném sanatoriu. Doktora Šínsi například, že... Ano, děkuji vám, pane komisaře, vy zde máte rabicky. Ano, já vidím rabicky. Zjistit. Pane komisaři, já vás žádám, ještě než se vyjádříte k naší anketě, i když názor policie ve věci tak veřejné, že je pro vaše čtenářky nesporně přitažlivý. Já vás žádám, poslechněte si desatero šťastného domova ve věci týkající se zaražených předmětů do rabicových stěn. Pánové, jestli mohu žádat, poslouchejte mě všichni. Já říkám, za prvé, zvol si byt, kde není rabicky. Za druhé, nezatloukej do rabicky ničeho. Za třetí, pamatuj, s dlouhými hřebíky můžeš přibít souseda ke stěně. Za čtvrté, nezavrtáš, pane komisaři. Zavrtáš, nezavrtáš. Zavrtáš. A hned teď. Za páté. Hned teď zavrtáš. Ano, za páté. Přivrtat. Halo. Všechno přivrtat. Nevrtat. Přivrtat se ke zdi. Halo. Halo. Pomoc. Halo. Přivrtejte se všichni ke zdi. Pomoc. Jistě. Přivrtat ke zdi. Všichni se tam přivrtejte ke zdi. Buďte přivrtáni. Ano. Vrtejte. Vrtejte. Chlapci. Vrtejte nám. Buďte přivrtáni. Jistě. Au. Chlapci. Kde není rabicky, tam není štěstí. To si pamatuj, chlapče. A vrtat. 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 Vrtat, chlapci, vrtejte, nevrtejte, nevrtejte, chlapci! Dokulívám. Už jste hotov, pane doktore? Nezapomněl jste, že vaše paní čeká? Jistě, jistě, moment. Drahoušku. Přišla jsem ti říct velikou novinu. Já pak se směl celý den. Dobrý den, zlatánku. Bylo mi smutno. Kolikrát už jsem ti říkal, chceš mě zničit? Přiznám si. Pan Toms. Jen tak dál, pane Tomsi. Jen tak dál. Lepšíme se. Představ si. Byla jsem zvolena do komise pro pořádání ankety, jak odstranit z rabicové stěny zaražené předměty. Tak mě napadlo, u vás v sanatoriu přece máte rabicky. Poptám se jenom na názor. Tak už dost. Dost. Sestro. Ano, pane. Vy ne, sestro. Ano, pane. Doprovoďte laskavě mou paní. Musí už jít. Jistě, pane doktore, tak jde si klidně, paní doktorka. Thank you.
Ticho. Vezmeš kopu vajec, vrazíš do toho trochu mouky, zamícháš, namažeš tím chlebíky, znovu opečeš a horké nosíš na stůl. Vezmeš slepici, oškubeš, no. Rozsekáš to, aby to vypadalo jako zbytky od jídla a uděláš huspeninu. Vaříš to s octem, kořením a želatinou. Ticho. Chceš udělat pro blaho rodiny kvalitní a levný rám na obrazy? Stačí, když sušené švestky máčíš celou noc ve vodě, ráno je přilepíš na rám a pozlatíš. Chceš nařezat tabulky ze skla? Stačí, když sklo namáčíš v horké vodě. Vezmeš horké nůžky a pod vodou stříháš. Výtečný omastek získáš, když lůj nad hovězí oháňkou proženeš masovou řezačkou. Opatrně vyškvíříš, abys to nepřipálil. Úspora je značná a můžeš tím výborně zaprašovat korob tvé. Přerostlý vlas dobře upotřebíš, když... Nemějte obavu, pane konzule. Doktor Šmíd je pravá ruka doktora Šimsi. A když ten vám slíbil, že se vrátíte do Soluně, tak se pokůře vrátíte do Soluně. Ano, do Soluně. Pro mě je Soluní stále ještě Soluní. Vládenci, vedeme vám nového druha. Pozdravte. Raz, dva, tři. Tady je dobře. My se přece známe. No ovšem, pan Nedvěd, zastupoval jsem vás v případu zbytky kapouna versus bělení prádla vaječnými bílky. Bylo to v Kadani. Dají se zde vyrábět sirky. Fosfor mám. Co ten šťastný domov pro tu drobotinu všechno nevymyslí? Víte, pane kolego? Tak, tak. Dále! Pan Tom služí tady, pane doktore. Děkuji, sestřičko. Připravte, prosím, také propouštěcí vysvědčení pánu Kučery a Bergera. Prosím, pane doktore. Tak, hodně zdraví, pane Tomsi, a šťastný domov. Pane kolego, odeberte se na sál. Mohu, pane. Pane kolego. Posaďte se, pane Tomsi. Děkuji, sestřičko. Jen klid. Není důvod k obavám. Naopak, jste vyléčen. Jste zdrav. Upřímně řečeno,
Mohli jsme vás propustit již minulý týden. Ale chtěli jsme zachovat naši mladou tradici, k níž dala podnět moje choť. Totiž propustit do života co nejvíce pacientů ve výroční den založení našeho oblíbeného šťastného domova. Je to krásný symbol, neboť právě na vás po ona léta čekala vaše žena, váš domov i váš časopis. Promiňte, pane primáři, já se domnívám, že bych měl raději zůstat ještě zde. Jen klid, pane Tomsi. Zde něco tabletek šťastného domova pro klidný spánek a domácí štěstí. A jen klid. Není důvod k obavám. Třikrát denně před jídlem a hodně zapít vodou. Buďte hodně zdrav, pane Tomsi. A šťastný domov. Šťastný domov, pane primáře. Šťastný domov. Šťastný domov. Šťastný domov. Pane primáře, šťastný domov. Šťastný domov. Šťastný domov. Víte. Konečně si doma. Všude dobře doma nejlíp, viď? Podívej. Tvoje ženuška ti nezahálela. No tak se posaď. Posaď se a povídej. Tak, hezky začni a povídej. Domovnice si koupila štěně, mařím tady odvar proti steklině, víš, který jsem sama vynalezla. A přitom zužitkuju štětiny ze všech kartáčů na boty. Já ti něco ukážu, chce? Co já ti něco ukážu? Za dobu tvojí nepřítomnosti
jsem na Šumavě objednala 200leté lípy, nechala jsem je porazit a přivést sem. Představ si, už za 2 měsíce jsem vyrobila 6 milionů párátek. 6 milionů párátek. Dva jsem věnovala výboru pro pomoc postiženým povodním, ale 4 máme doma. Domácí párátka. To všechno je jenom odpad, víš? Ale teďka, když jsi doma, tak se spolu pustíme do něčeho opravdu velkého. Pustíme se do něčeho. To budeme krásně, my budeme spolu tak šťastní. A budeme oba ku prospěchu všech. Ku prospěchu. Ty pláčeš. Ale no tak, už jsi zase doma. Ošklivý ústav, bekaný ústav. Uklidni se, Miško, uklidni se. To bude dobré. Všechno bude dobré. Šťastný domov. Šťastná služka. Šťastný pes. Kde je naše krásná skříň? Vyrobila jsem z ní zdravotní schránku na sůl. Adélo.
vstaňte a slyšte rozsudek. Trestu smrti oběšení. Trestu smrti oběšení. Proti rozsudku není odvolání. Drahá Adélo, šťastný domov vás neopustí. Neopustí. Šťastný domov přináší odsouzeným na smrt štěstí. Co hledáš, miláčku? Co? Co? Vrtat. Dobré jítro. Dobré jítro.
Háčku, háčičku, háčku zelený, koukej na cestu, jsou ta kameny, koukej na cestu, jsou ta kameny. Ale nech toho radši makej. Pozor, ty nerozumíš kultuře vůbec. Sanadaj. Samadaj. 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 Pazoure, most, píp! Pípáku, to je moje starost, vole. Promiň, píp! Držte se vlevo. Slyším, drž se vlevo, manekýne. No jo. Nejsem hluchej, pazoure. Aha, to na chvíli ne. Ale jdi do háje. Si to sežervo. Jenom jedna pro každýho. Polož to, jedna je pro tři. Domluvte se předem, ať to frčí. To nevíde. Co? Konzerv je 15.13. Dorazíš se brzdou, ale až potom. Víš, jak se to nakonec udělá? Otevřou se čtyři a ty dostaneš prd. To určitě. Jsi hodule žravá, říkával Jurajda Balounovi. Žral bys, až by se spotil, kdybych ti dal nahoru donést jitrnice, tak by se s nima pekelil na schode. Tak panstvo, nástup! To je dost. Ženy a děti mají přednost. Já jsem dítě ještě podvyživený, podívej se na mě, prosím. Pánové, jsem Tom John, co tady vám, co budete chtít? No tak dávaj. Zapas pořádně. No, Elízo, můžu si vzít tvojí porci? Vem si aspoň maso, to můžeš. Tak dobře. Dej to sem. Tomáš, hlade. No, to je výborný. Ale nechceš náhodou to rajče? Tak dělej, co je. Sláva. Jo, jo, kam čumíš? Víš, že ne na tebe, ty frajere. Žádný křeče, debílku.
Neprovokuj. Bacha, vole. Hele, nechte už těch volů, jo. Nejsme na pastvě. Jak malí haranti, opravdu. To mu vejme roj. Děcka! Sikáni! Kamle mante márel, niž lenge na kerďo. Ahoj. Má to u nás něco schovaný, frajeři. Co takhle dostat přes držku, hele? Co pak nerozumíš legraci? Aspoň jste se nenudili, ne? Jo, nenudili. Bakelite! Jdeme. Dost, Fazoure! Nechte toho! Podejte si ruce. No tak. Neblbni, nejsme přece žádný masňáci. Kdo něco zahraje? Nahoď tam něco vašeho. Jak našeho? No, cikánskýho. Klidně, máme docela pěkný písničky. O kamoru zaďal paloveša, miriro mi pirel palomurša, masudine miraro mňa, bojojo doj genrovla, bojojo doj merla drežalja. Masudine miraro mňa, bojojo doj genrovla, bojojo doj merla drežalja. A u kalaki kampelas, o kamoru zađal paloveša. Je bílý pán spokojený? Co blbne? Tak panstvo, už toho bylo dost. Půjdeme do Hyan, ne? První hlídku má Indra. On to tak nemyslel. Fakticky. Neber si to tak.
Já si nic neberu, jsem na to zvyklý. Tak se měj. Kam máte namířeno? Taky děláme ohři, ale po svých. Měl bys už jít. Ivano, nasedat. Odrážíme. Ahoj. No jo, perla labuaru. Já? No pojď. Sandokan! Sandokan! Tak jako jazyk stále naráží na vylomený zub, tak se vracím k svýmu nádraží, abych šel zas dál. Přede mnou stíny se plouží a nad krajinou krouží divnej pták, pták nebo... Hele, myslíš, že se s nima ještě potkáme? Doufám, že ne. Ty, Ivano, viděla jsi film Cikáninou do nebe? Hmm. Ivano, pojď si zamakat, ať přijdeš na jiný myšlenky. Správně. Já to neumím. Tak se to naučíš. Polez. Je ráno, nohama síráš rosu na koleji. Pajda dobře hlídá po cestí, co se v nocích toulají. Co si radši počkej, až se smí, a pak šlapou dál. Po kolejích dál. Je, dívejte, kytky. To jsou stulíky. To nevadí, mě žlutá sluší. Kdo mi jeden přinese, toho budu milovat. Ruce pryč, jsou chráněný. Tak já ti pro něj skočím. Chceš? Mm. A je, Casanova snaživej. Aby jsi neskolaboval, Romeo. Já to vemu doleva. Práce. To je zdechovačka. Je to dobrý, je tu mělko. Tak dělej snaživče. Yeah! Díra, no, co dělá český útok? Pozdravuj, piraně. Vem to motýlkem. Naber. Pak je může prodávat. No jo, láska je mocná čarodějka. Já s tebe budu mít žaludeční vředy. Trochu hřeče, ne? Odem. Děkuju. Krasavice! Tak co, jak se ti líbím? Odjezd! Zaber, buchtiči! Levou zaber! Go! Go! Rychle, go! Zaber! Go! Aťka! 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 Jsem rokový démon a zahraji vám, co budete chtít? Jo, to vám, promiň. Indro? Kde jsi byl? Uplavala mi kecka, tak jsem jí honil. Jo, kecka. A co pádlo? No, kde ho máš? Asi uplavalo. Moc tě to nemrzí, viď? Stejně jste ho chytili. Pojď sem! Snad můžu jít nakládat, ne? To můžeš. Ale nejdřív jsem ti něco chtěl říct. Podívej se. Nemyslíš si, že když máš tátu... Přece jsme si něco před odjezdem řekli. Proč já nejel vlakem?
Tady je to. Elízo! Elízo, otoč se! To snad není pravda. Pomoc! Pomoc, zastavte! Liško, drž se, jedeme pro tebe! Počkejte na mě! Pust se a doplav! My možná počkáme dole. Musíme se pro ní vrátit, dej mi to pánu! Plavalo něco? Jenom tamhle ty slepici brýle, jinak nic. No, nechte to. Kolouk, co se ti stalo? Nějaký dobytek, no. Pojď rychle, Eliška mu hnila. Dáš. Podle profesora Peterky a jeho týmu budou řeky do roku 2000 mrtví. Jau! Nejdrž, srabe. Jau! Jau! Ivanov nechal volně běžet míč až za brankou čáru, ale přitom tečoval a rozhodčí Vajt ukazuje na výhodu rohového kopu ve prospěch Sparty. Tím centrujícím bude Vdověk. Podívej. Spartané připravení ve velkém čtvrci, je tam průbojný Chaloupka a je tam také Raška. Dostaví se tam ještě Strake, jak se tak dívám, a tak se podívám. Takhle bych teda nechtěl dopadnout. No jen počkej. Někdy je to těžké. Co jsi říkal? Ne, nic. Musíme jít napřed zabrat tábořiště. Jasně. Jedeme napřed! Jasně! Pazoure! Pazoure! Doktore! Výpáku! Vem baterku a pojedeme jim naproti. Dobře. Ostatní zatím postaví tábor a připraví večeři. Krájo, jasný? Jasný. Jsou tam dvě peře. No a zatím to zasní. Jo, jo. Hoďte mi někdo ten bagl. Chytej! Ahoj! Čavíňo! Ahoj! Dveře je. Dosvěť a zaber! Lepili jste? Jasná věc, koní případ. Lepili? Jo, lepili, ale stojí to za dvě věci. Za něco. Co jste vyváděli? Obdobný případ se stal roku 1492 Krištofu Kolumbovi. Vinou kormidelníka, který usnul za volantem, jeho loď Santa Maria najela na Mělčinu. Nech si to ty, doktore, rozum prdé. Od zítřka si kormidluj sám a uděláme se v každý šlajsně, vole. Kde je Indra? Zelenáč. Chrní jak zálesák. Paštili jste něco? Jo, chleba s paštíkou. Hmm. Tohle bude druhý chod. Nějaká pytlačina, co? Ne, náhodou nám ji dal jeden rybář. Takovej borec. No, tak půjdem spát, ne? Honzo, je tím dolů říct, že jsme je našli. Jo. Pazour rozdělí hlídky. Jasný, vole. No, no, no. Promiň, Tome, no.
Dávej, doktorský. Jsou 3 hodiny. Pip, pip. Viděl jsem je v bílých kabátech s černýma brýlema. Maruško, utáhněte koněm. Jestli je tady někdo kůň, tak seš to ty. Vstávej! Kde máš rybu, Pípak? No neblázni, tady byla. Fakt, že tady byla. Synu časového znamení jsi horší než Buchtovič. No neblázni, teď já jsem jí nesněd. Rozumím. Jela stopem do Nitry. A co by tam dělala? Když se vyspa, dostanu. Tak nám držte palce, ať nám ta svinská záplata nepovolí. Vemte sebou taky bagr se stanama, těm voda nevadí. Ty máš pocit, že kdyby potřebujou nějaký obydlí? Hele, v rybách mi radši ani nemu. Já vím, mě to je úplně zlý. Jano. Vem radši ty prachy k sobě. Náhoda je blbec, jasně. To je všechno, co máme. Tak ahoj. Puška vysíle vzduch tupí, pak dostal záruku, teď má vlase po ruchu, doktor chudne na ruchu. Ale a proč dal ty prachy zrovna tobě? Co je ti do toho? Sežral si rybičku? Sežral. No nesežral. Ale sežral, Pípák, no, probá, sežral. No co dělám, ne, tak... A co kdyby ti někdo praštil? Teď už to teda vím. Pip! Hele, peckoviny. No jo. Klid, Pípák to zařídí. Stálí zdraví, dobrý muži. Můžeme si tak načesat nějaký višničky. Fuj, to jsem se lek. Co byste nemohli? To víte, že můžete. Ráda. Pip. Račte. Gerebáci! Jedete dolů, sičáci! Co blbne? Vždyť jste nám to dovolil! Karebáci! Podáme! Rošťáci! Višně! Vykašli se na ně a pojď! Dělej! Sičáci! Sebranka, ještě si na to vezmou žebřík. Na Višně to nemá, ale prdel v autáku si to vozit musí. Komu nadáváš, papriko? Vyť to není tvoje! Zloděj! Zlodějská! Prohledali jsme to tam kousek po kousku. Nikde nic. To musel lohnout ten čoumen s autem. Jenomže ten už dávno nabral kramle. No a ten dobrý hlídač si samozřejmě nevšim poznávací značky. Kdyby se mi dostal do ruky, tak bych ho roztrhla jako hada. Já bych mu dala, že už by nevstal. No jo, fotřík nadarmo neříká, že prachy ženským do rukou nepatří. No, má pravdu. Nechte toho. Stejně jsme se cvakli kvůli tobě, vole. Nechte toho. Radši přemýšlejte, co teď. Ale o čem? Sám se říkal, že bez chechtáku dál nepojedem. To je fakt. No jo. Tak, panstvo, balíme to. Lodě podáme ve Varech. Tak pojďme.
já nikam nejedu. A to řekl sedu, i kdybych měl chcípnout hlady. Já taky. Co pak ty máš zásob na měsíc? No jo, hlavně, že držíš dietu. Panstvo! Mám nápad. Vyhlásíme stav ztroskotání. Já bych jel dál. A reži. Dejte si ticho. Takže, aby jsme mohli jet dál, potřebujeme nadpoloviční většinu hlasů. To znamená aspoň 7 koleček. Když bude víc křížků, vracíme se domů. Jasný? Doktor, Eliška a Pípák sečtou hlasy. Neboj. Stejně už ho nepotkáš. Ukradne někde slepici a půjde do lochu. Ty debile. Nuda, co, vole? Frajer. Tak jak? Vymáčkněte se. Teď. Tak panstvo. 11 křížků a 2 kolečka. Cože? Teda pardon, v obráceně! Hurá! Čilím. Vzhledem k tomu, že jsme na tom tak, jak jsme, vyhlašuju stav ztroskotání. Já víc nemám. Co blbneš, já nemám ani to. Teď by stačilo zavolat domů a rodičové by museli solit poštou. Na co si to vlastně hrajem? No, tak máme 726 korun v penězích a asi 250 v jídle. Doktore, no? Kolik to dělá na osobu a den? Něco přes 7 korun na den. No prosím. To není moc. Rozhodně se nepřejíme. Za doby kapitána Kuka žrali červivý suchary a krysy koloužskej. Když si někdo stěžoval, tak ho hodili rovnou žralokům. Co je, Buchto? No. Je. Suchej chleba postačí. Brambory mám nejradši. Hladně časem pustí, nebudeme aspoň tlustý. Dobrý. Bravo. Tak jako jazyk stále naráží na vylomený zub, tak se vracím k svýmu nádraží, abych šel zas dál. Přede mnou stíny se plouží a nad krajinou krouží podivnej pták. Tak nebo ne. Thank you.
vpravo. Jedem. Doprava, doprava. Bazou se topí! Bazou! Tome, rychle! Taky na tom půl! Dělejte, ty bábli! Bazoure. Bazoure. Co je ti? Prober se. No. Co je? To nic není, asi jsem se trochu praštil. Taky jsem se chtěl napít. Nebejt kráj, tak se vypil celou ohři. Díky, vole. Muda, nepomůže ani svěcená voda. Otrava tohleto. Takže se pojede domů, ne? No, jedna možnost by tady byla. Jaká? No, možnost. Spíš vodačka jedna. Vodačka. No, co je, co je? Tak co? No. Vypadá to dobře, dámy. Jdem. Sedím u kolonády a kouřím Spartu za Spartou. Sedím u kolonády a kouřím Spartu za Spartou. Ať už Sparty nemám, tak jdu pro nový za Martou. Sparty stojí 14 kaček, kouření je pěkná drahota. Sparty ty stojí 14 kaček, kouření je pěkná drahota. Měl bych si radši koupit hřebíky u Rota. U Rota je to fajn, můžeš si koupit brus. U Rota je to fajn, můžeš si koupit dobrej brus. Všechno je ale jinak. Mládeži! Co je? Prosím, klíč od loděnice. Maták z toho sadu. Padáme za ním. Hele.
Hleďte, vraťte nám ty peníze, jo? Co si to dovolujete? No jaký, co si to dovolujete? Vy jste nám ukradl prachy, prosím, ne? Prosím vás, ty peníze, kdybyste nám mohl vrátit. Prosím vás, nadal prachy, Jedku. No dovolte. No ty peníze, když by... Nechte si to. Ty prachy, když vzou tebe. Chuligáni. Podívejte se na ně, chuligáni. No tady nejste na fotbalovým hřišti. Zavolám na vás bezpečnost. Tak si aspoň dáme do frňáku, ne? No, to aby jsme udělali spořitelnu. Že to říkáš zrovna ty, doktorskej? Klid, kamarádi. Vždycky si něco najde, ne? No, jako... No... Tak jdem. Prosím, no. Po vás. Panenky v silnici, potkali je... Ode dneška budete kopat na všech tábořištích odpady. Jasný? Jasný, šéfe. Berte na vědomí, že ještě jednou, tak jdete okamžitě domů. Je ti blbě, co? Řídil. Teda šíf, to čumím. Ostatně na Titaniku měli taky bazén. To se zatáhne. Tak se budeme střídat, dej mi to. Prosím. Tamhle jsou! Tamhle! Ahoj! Karči, tady jsme! Ahoj! Vykašli se na ně! Dělej, sedni si! Karči, tady do prči, jsme! Sedni si, slyšíš? Karči, ahoj, tak to možný. Ty se taky umíš ukázat v pravou chvíli. Napřed jí zblbneš hlavu, pak zmizíš jak Monte Cristo. No, pak se zas vynoříš. Co pak za to můžu? Ženský jsou... Všechny stejný. Láska, najdem tě na inzerát. Kusopi, Toma, ty si radši leď toho svýho kraji, nebo toho svýho náhradníka. Klucha, jo. Tak to bude kaprádo, teda by to neuletělo. Jo, neuletělo. Hlavně, aby ho někdo neštíp, že jo? Nosím celý svůj dům, deku a rum, tak do toho šlápně, ať vidíš kousek světa. Vzít do dlaně dálku, zase jednou zkus, telegrafní dráty hrajou si už léta. Tedy já vám něco povím. Víte, co by jsem si dal? Já by jsem si teďko dal do zlatva upečenou kachnu s bramborovým knedlíčkem, se zelím. Co kachnu, vole? Ale takový knedlík jahodový, s cukrem, tvarohem, máslem. Prosím vás, nechte to!
Já bych dal přednost koroptvě na vinném listě se slaninou v ceně cirka 48 korun. Kde bys dal koroptve? Ty už dávno vyhynuli. Na nejvíc je někdo žere za devíze. Mně by stačil v obyčejný vepřovej řízek, velký asi jako dětský plíce, s pěknou propečenou křupavou kurčičkou. To jste kamarádi! Hyeny jste! Hyeny! Já umím specialitu. Kuře se obalí jílem a potom se peče v popelu i spařím. Potom se jíl rozbije, no a kuře se sní. Je to moc dobrý, zítra si to můžeme udělat. No jo, ale kde vemeš to kuře? Vysedím si ho. Kalouchu, pojď k ohni. Neblbně, nemá to cenu. Co pak ti nestačí, že jsme kamarádi? Ostatní se ti budou smát. Hanko, dej mi pusu. Neříkej mi pořád Kalouchu, teď já jsem Evžen. Evžen, lovec žen. Tak jo, Evžene. Za chvíli za mnou nenápadně přijď, jo? Tak čau. Kalouchu. Koně, já mám hlad. Tak zkus na to pořád nemyslet. Už to nejde. Podrž to. Vem si to. Stará čínská metoda. Pořád máš hlad? Jo. Co je divný? A ne? Jau! Vydrž to. Hele, to je přece ta... Pšt. Ha? Co je? Chce vykoupat. Teď co blbneš? Teď je to nejlepší. Je teplá voda. Běž. Ty komu běž? Žádný křečer. Ty jsi mejdlo. Krájo. Fakt ne. Nezlob se. Tak půjdu sama. Šobou. Tak sedí třeba s nějakým indiánem, ale já chci spát. Jdem za ní. Proč? Šmírovat si Gošku? Vomrknem, jakýho má čerta. Pípáku. Myslíš, že jsem měl jít? Nevím. Mohl jsem si aktivně odpočinout. Asi jsem vůl. Prosím tě, proč asi ta po tobě jde jak slepice po flusu a řeš si svoje citové problémy někde jinde, třeba na nádraží. No.
pánové. Nezabloudili jste náhodou? Přišli jsme si zahrát Pexeso. Co? Nebo ne? Jo, Pexeso. Očumujte si svý holky. No, my vás nebudeme dále zdržovat. Pojď. No, my půjdem. Poklona. To čumíte co, puberťáci! Kam ten spěch, pane? Ale máme ještě práci v táboře, vy. Pojď. Šmíráci! Ty drž hubu! Pojď odsaď. Nepostříchej, Melone, ať tam nespadne. To bys chtěl. Pojď domů, nech je tam. Pojď. Počkej! Pospíchej, ale pomalu. Šmíráci! Kdo by si chtěl spadnout? Kdo by mi větev? Pomalu. Kam utíkáš? Počkej na mě. Jdi pryč! Jdi pryč! U mě dobrý. Počkej na mě! Počkej! Čepice! Nech to tam být a pojď. Počkej na mě! Počkej! Jenkli, to jsem já. Co ty tady chceš? Ale nic. Ukaž, co to máš. No, ukaž, co to máš. No, ty jsi taky krásně zblbnul, puberto. To víš, na kytku vždycky holku dostaneš. Jsi jak z červený knihovny. Ale klukům to neříkej. Ahoj. To je magor. To není pravda. To není žádná pravda. Přece on nekrade. Co se nám to tady snažíš namluvit? Jsou to lakatoši. Prosím tě, mají to v krvi. Panákovi traj parkety, udělej si tam vojínek. No. Kdo to teda byl? Někdo z nás? Já nevím, ale Karči ne. Opravdu. A kdo teda, když ne ten tvůj cikánskej Romeo? Počkej se, černej baron. Fakt je, že tady v noci byl. No jo, pravda. Ty jsi tady taky byl. No. Všichni jsme tady byli. No moment. Snad nám nechceš tvrdit, že někdo z nás je zloděj. Nechte toho, to nemá cenu. Co takhle, pozvat se na návštěvu? To je blbost, nic jsme vám nevzali. Nejsme žádný zloděj. Ale byl jsi u nás. No, nebyl. Nekecej, když se spolu mluvili. Kým to tady prohledáme, ne? Tady nikdo nic prohledávat nebude. Tebe se nikdo nebude ptát. Kluci, nechte toho. Seš bakelit. Kluci, přeci ho v tom nenecháte. Jděte od sebe. No tak bude to. A vy taky. Čí je to?
Moje. Ty jsi to ukrad? Ne, Tome. To jsou moje peníze. Opravdu. No jo. Příště si udělejte pořádek mezi sebou. Pary. Svině. Jen klid. Tak se přiznej a nedělej z nás idioty. Hlavně, že si to chtěl hodit na Karčího. To jsme se pěkně ukázali před těma cigošema. On to nemohl udělat, já tomu prostě nevěřím. Jsou to přece moje peníze, někomu se mi neukrát. Tak proč se teda nedal do společní pokladny jako všichni? No chtěl jsem to kilo nechat, až nám bude nejhůř. Jako železnou zásobu, rozumíte mě? Kroutí se jako krajskýho soudu, hemeroid jeden. Ale musíš uznat sám, že je to trošku podezřelý. Přece bych neokrad svůj oddíl. Víš, kamaráde, ono se říká důvěřuj, ale prověřuj. Viděli jste, že tam byla jenom jedna stovka. No a ten zloděj ukrad dvě. Bůh ví, kam jsi tu druhou zašil. Nikam jsem nic nezašil. A toho zloděje si najdu, to si pište. Zasloužili byste všichni pár facek. Vždyť jsi šel s námi. Co pak jsem mohl vědět, že uděláte takovou volovinu? Jako kdyby nestačilo, že jsme přišli o třetinu pokladny. Jak teď vyjdeme, to je ve hvězdách. Koukejte, to je zbytečný. Žně u nás v horách ještě nezačaly, seno máme pod střechou, takže... nic pro vás nemám. Pane, my bychom ty peníze nutně potřebovali. Jo, kdo je dneska nepotřebuje, holčičko? Hlavně, že všude schání brigádní. Jsme si vydělali. Pane. Pane správce, prosím, moc prosím, pane správce. No tak. No. No. Ukáž, zdrhneš se. Díky, Evžene. No kuza, pojď sem, pojď. Pojď sem. Prosím tě, dělej a nehraj si. Co se teď makáte jak barevný? Pojďte se na něco mrknout. To je mašinka. Ta pamatuje Marii Terezi. Kde pak, kamaráde, tohle je škodovka. Takový 47. ročník. Ale nedělej vlny, nedělej vlny. Co blbneš? Já dělám Fotříkovi na autáku veškerou údržbu. No jo, ty mechaniku. A proto pořád jezdí služebním vozem, co? Tady jsi blbej. Pánové, víte, co mi pořád vrtá hlavou? Proč ten maník, ať to byl kdo chtěl, neukrad ty prachy všechny? Jeden. Dva. Tři. Čtyři. Co jsi s tím udělal? Co bych s tím dělal? Opravil jsem ho. A kdo ti to dovolil? No jo, jste všichni stejná sebranka. Tomáš, na pivo. Já mám mozoly jak hrobník po revoluci. Koukám, že se nějak pohubu, buchtič. Máte menší ponor. Jedinej můj kamarád je pádlo dřevěný. Mám to pádlo pořád rád a kašlu na ženy. Nech to, stejně se nechytáš.
Dobře, no. Vstávat. Raní ptáče dál doskáče. Ale brzo chcípne. Poléz. To asi tvoje vole, ne? Děcka! Někdo nám vykrad spíš. Svinárna, abych do toho čudě, se ten zastavil, to je přeci... Nekecej, vole, a pádluj. Neřvi na mě, nejsme na galejích. Zatím to byla sranda, co, pánové? Ale teď je to teprve ten bytelný stav ztroskotání. A že to říkáš s takovou radostí, jako by se tě to netýkalo. Kluci, nechte toho a zaberte, teď jdeme jak s hnojem. Pazuru je naštvaný na to, že toho Lakatoše nechytil příčinu, víš, drž on už je takovej. Makej. Ty si opravdu myslíš, že to udělali ty cikorky? Co já vím? Všiml jste si někdo láhve, co v ní byly ty kytky? Ne. Neměla vinětu. Měla jen takovej bílej proužek papíru z větší části oškrábanej nechtem. Používá se většinou u domácích kompotů. Píše se tam druh a rok výroby. Tyhle? A jakou to má souvislost? Nevím. Fakt je, že tyhle láhve s kompotem měl sebou Buchta. Co to je? Tak přidej. Nemůžu, nezbylo by na ostatní. Na ostatní, a můžu chcípnout hlady, co? A domácí komputek by si s náhodou nedal, sele? To je... Neblbni, jsou porce jak pro kojence. Hlasoval jsi? Hlasoval, to jsem nevěděl, že bude měnit žrádlo a prachy za kytky. S cigošema. Tak si to bušte. Pro pravdu se lidi vždycky nejvíc zlobí, viď? Závidíš mi, co? Jo, a koho? Toho tvýho nepovedenýho Sandokana. Na nažer se, au! Holky, nechte toho. Nechte toho. Z takových idiotů by se zbláznil každý. Proč já jsem s váma vůbec jela, vy idioti? Ty jsi nemusela. Ty seš taky... Hysterka. No, jsme po večeři. Brambory na jehličí. Co jste si mysleli, že jsou na světě sami hodní lidi? Jsou mezi náma i hajzlové. No dobře, ale kvůli tomu se má člověk vzdát? Já jdu spát. Dobrou. Dobrou noc. Dobrou. Čau, naschle. Čau. Ahoj. Doktore, co tady děláš? Jdu pro čaj. Ty máš službu? Mám. A co tu děláš ty? Já jsem jen chtěla... Došlo. A víš, že to není blbej nápad? Hele, doktore, prosím tě, nikomu to neříkej. Jo. V klidu. Příště to zamaskujeme a bude to v pohodě.
Nechtěli byste trošku máknout divenky? Stejně do večera chcípnu hlady, tak budu aspoň opálena. Neblbněte, uděláme se. Hanko. Hanko, vstávej. Tak slyšíš? Sakra, už toho mám dost. Pádluj nebo. Nebo co? Neřvi na ní. Uklidni se, chcípáku. Co jsi to řek? Ty frajere jeden libovej. Že jsi chcípák. Ty svině. Pozor, šutrák! Bágle, chytejte bágle! Co stojíte? Dělejte, nebo vám to všechno uplave. No tak co je? Ty se staráš, teď si svýho těch křiváků. Řekne to nahoru trošku. Půjď to do vody. Acha, plave tam bágle. No. No co je? Ty to pádlo taky. Padej do vody, nebo tě roztrhnu jak hada. Dělej. Tak co je s tím ohněm? S ohněm není nic, ale není dřevo. Tak pro něj dojdu, ne? Ale kam? Leda bychom rozebrali pár plotů. No a zavřou tě, vole. Opravdu, Tome. Není tady nikde ani tříska. Kde nic není, ani smrt nebere. Já mám hlad, že bych se o něj mohl opřít. Tak to zkus a padneš na hubu. A co teda vlastně budeme jíst? Suchej chleba. Ten jsme namočili. No jo, vy umělci. A nech si to, pazdráte. No. A co je? Jsou všichni? Ve stanech. Pískaj kudlu. První pomoc. Kde jsi to vzal? Co? To kolečko. To musím vrátit. Zavolej všechny a papinka. Rychle. Čau. Dlabanec! Moment. Ty hajzle.
Co jsi čekal? Děkovnej dopis? Jsem rád, že jedu domů. My taky. Prosím tě, můžeš mi říct, proč si ukradl ty prachy? Byla tady nuda. A já mám rád vzrušo. Tady máš lístek a šťastnou cestu. Nemusel jste si dělat škodu, soudruhu. Já jsem zásobený. Ty grázle. Tak tohle by se Fotříkovi tutově nelíbilo. Padej. Čau. Pojďte sem! Smažme to, ne? Tak jako jazyk stále naráží na vylomený zub, tak se vracím k svýmu nádraží, aby šel zas dál. Přede mnou stíny se plouží a na